Přátelé, sami dobře víte, jak je těžké si v dnešní době vybrat tu správnou televizi. Proto jsme natočili tohle video, kde vám s výběrem pomůžeme. Technologie televizí jde rychle dopředu, proto v dnešní době už je nepoužíváme jen na sledování televizních stanic, ale slouží nám jako multifunkční centrum, kde budete pohodlně listovat internetem, pouštět si videa z vašeho mobilu nebo hrát perfektně naladěné počítačové hry. K tomu, aby jsme měli jasno, si hned z začátku zodpovíme jednu základní otázku, a to jaké druhy televizí vůbec známe. A začněme klasikou, tedy televizí základní. Pokud nejste nároční a chcete telku jenom na sledování běžného vysílání, na chatu, kde je její úloha minimální, nebo jen tak pro babičku na její oblíbené seriály? Klasické televize dnes nejsou budgetově náročné a při jejich výběru si můžete vybrat z úplně klasických jednoduchých modelů s intuitivním ovládáním, až po takové, které ve své schránce schovávají pěknou řádku zajímavých funkcí. Začneme-li pak mluvit o internetu a jeho možnostech, rychle přejdeme do kategorie smart televizí. Ty vás učarují řadou funkcí, které jednak podpoří naprosto bezproblémové sledování běžného vysílání, ale také se tyto modely umí připojit k internetu, což otevírá široké možnosti sledování filmů a videí z YouTube, vlastních mobilů či tabletů. Připojení na internet umožní propojení s oblíbenými kanály jako je Voyo, HBO nebo Netflix. Některé televize podporují i český Steam. Chytré televize jsou také vhodné pro hraní her, vše ale záleží na operačním systému, který vám mnohdy sám umožní si nějaké hry nebo aplikace stáhnout. Pokud chcete mít v televizi tohle všechno a ještě dbáte na kvalitu obrazu, je nutné to při výběru zohlednit. Ty nejjemnější detaily, které uvidíte i z bezprostřední blízkosti, naleznete v kategorii televizorů 4K Ultra HD. Už teď vlastně můžete mít vybráno, ale rozhodně pokračujte ve sledování, protože teď se dostaneme ke konkrétním vlastnostem televize, které vám při výběru můžou hodně pomoci. Pokud se nechcete ztratit v palcích, metrech, centimetrech nebo bodech, naučíme vás v tom jednoduše plavat. Aby vaše oko pozorovalo televizi s co největší efektivitou a výsledkem, musíte od ní sedět v požadované pozorovací vzdálenosti. A tady si jednoduše prohlédněte nároky na pozorovací vzdálenost. Je jasné, že zastaralé SD se novému 4K obrazu, který je možné sledovat i z jednoho metru, vyrovná jen těžko. Pro představu, když si vezmeme 55-palcovou televizi, tak s Full HD rozlišením se na ní můžeme koukat i z 2 metrů. U 4K je to 1 metr. No a je to tady. Full HD, 4K, co to vlastně je? A jak se v tom člověk má orientovat? Nebojte se, není to zas tak složité. Jedná se o označení pro rozlišení displeje. Odborně lze říct, že je to množství pixelů, které modelují finální ostrost obrazu. Platí tedy, čím větší rozlišení, tím víc bodů, tím větší ostrost. My známe především rozlišení HD Ready, Full HD a 4K Ultra HD. Pochopitelně jsme je odstupňovali dle toho, jaké možnosti nabízejí. Pokud sledujete pouze klasické vysílání, bude vám velké rozlišení s důrazem na kvalitu a ostrost obrazu k ničemu. Vysoké rozlišení ocení milovníci filmů, her nebo sportovních přenosů. Frekvence zpracování obrazu je velice často opomíjený faktor při výběru televize. Obvykle si budoucí uživatel nastuduje sebemenší detaily o doplňkových funkcích, ale plynulost nechá ladem. Vy se do toho průvodu ale nezařadíte, jelikož vám nyní řekneme, že se jedná o jeden z nejdůležitějších faktorů při výběru televize. Frekvence se udává v hercích a čím je tedy tato hodnota větší, tím bude obraz plynulejší. Vybírejte tak, aby tato hodnota u vaší nové televize optimálně dosahovala hodnoty 50 Hz pro standardní vysílání a 100 Hz zvolte pro hraní her či sledování sportovních přenosů. A pokračujeme dál. Už víme, jak velkou, jak daleko od ní sedět, co si myslí naše oči, ale co rozhodně nevíme, jak se vyzná v příjmu signálu. A to vše se nachází v jedné velké tajemné kapitole Digitální tuner. Sotva jsme se zpamatovali z obrovského přerodu našeho analogového vysílání do digitální podoby a nakoupili si setboxy, blíží se k nám další událost televizního světa a tou je přechod na nový formát digitálního pozemního vysílání přes anténu DVB-T2. Konkrétně tedy televizory a setboxy musí obsahovat označení, díky kterému nový formát bez problémů pojede.
Zdá se, že do roku 2020, kdy tento formát plně vstoupí do všech televizních kanálů, je dlouhá doba. Přesto je vhodné si nyní při nákupu televize vybrat takovou, která nový formát podporuje, a být tedy o krok napřed. Bližší informace o přechodu na nový druh vysílání si můžete podrobně nastudovat na našich stránkách. V rychlosti si prohlédněte ještě další druhy tunerů pro lepší orientaci. Teď už si určitě říkáte, jakou technologii si vybrat. LED, OLED, QLED. Ne, není to básnička ani nějaké zaklínadlo na kvalitní televizi. Je to zkrátka podsvícení vycházejícího z LED LCD technologie. Co má tedy LED a LCD společného? LED by se totiž správně mělo jmenovat LCD LED, jelikož jde o totožnou technologii podsvícení. Nové LEDky nahradily původní fluorescenční vrstvu za LED diody. Ty jsou šetrnější, nabízí širší spektrum barev, neobsahují rtuť, umožňují výrobu tenčích televizí a mnoho dalšího. Kvalitou obrazu a ještě malou energetickou náročností uchvátí televize s titulem OLED TV. Tento nástupce plazmové televize vybarví obraz přesně tak, jak si oko žádá. Černá bude sytá, i když se bude jednat o jasné scény, barvy budou kontrastní, plné a k vám se budou dostávat tak plynule a přirozeně, že budete mít co dělat, abyste odlišili realitu od sledování oblíbeného filmu. U OLED technologie se jedná o to, že obrazovku podsvěcuje každý pixel samostatně. Tímto dokáže televize ovládat obraz do nejmenšího detailu, a to až do takové míry, že na ní uvidíte skutečnou černou barvu, nikoli šedou či jiný tmavý odstín. Quantum Dot je zcela nová generace LCD obrazovek, která vás doslova zahrne záplavou barev. Quantum Dot známe například u firmy Samsung jako QLED a vypořádá se ze 100% barevného gamatu. S tímto si tedy užijete kontrastní a pestré barvy. Pokud chcete OLED a QLED srovnat a učit vítěze, není to tak úplně možné, protože každá technologie nabízí uživateli něco jiného. Tady se budete muset rozhodnout sami. Mnoho z vás bude určitě zajímat spotřeba. Tu si do jisté míry můžete ovlivnit sami podle toho, jak televizi budete používat. Například měnit jas, anebo využívat jiné další funkce. Doporučujeme si jen prohlédnout následující tabulku, držet se v zelených barvách písmene A a nemůžete být s finální spotřebou televize nespokojeni. Ano, skutečně, čekají nás další zkratky. To prostě k výběru televize patří. A nebojte se nic, vemte si do ruky tušku a papír, všechny si je zapište a potom při výběru televize srovnejte, jestli je opravdu ten váš model nabízí. HBBTV. Funkce pro příjem hybridního televizního vysílání. Po připojení televize k internetu budete využívat a zobrazovat různé bonusové materiály a doplňkové informace k vysílanému pořadu. Jednoduše lze říci, že se jedná o jakousi moderní formu teletextu. DLNA. Funkce pro snadné sdílení fotek, hudby a videa mezi zařízeními s podporou tohoto standardu. Pomocí DLNA si můžete s televizí spárovat příkladně další přehrávače, televize, tablety i telefony. Další velkou kapitolou, která by vystačila na samotné video, je operační systém. Každá televize má v tomto případě svého jmenovatele. Vše o jednotlivých atributech daných systémů naleznete v našem přehledném článku, kde se dočtete, jaké mají plusy, mínusy a co vás při pořízení daného systému čeká za příjemné překvapení. A jsme na konci videa. Doufám, že teď už víte, co všechno by měla umět vaše vysněná televize. Do komentářů nám můžete napsat, podle čeho ji vybíráte, nebo jaké funkce nejvíce u televize využíváte. Pokud se vám video líbilo, lajkujte a sdílejte. Mějte se krásně u dalšího videa. Ahoj!